Čus, já jsem Toro, já vás vítám u dalšího videa a v dnešním videu si zahrajeme singleplayerovku Spidermana. Skoro nikdy v životě jsem žádnou singleplayerovku nehrál, takže jsem zvědavý, jak moc mě to zaujme a jak moc mě to bude bavit. Každopádně, pokud byste si chtěli koupit Spidermana na Epic Games Store, můžete použít můj kód DODOEU a tím mě podpoříte. Ano, funguje to i když si kupujete hry. Tak jo, já to jdu zapnout. Viděl jsem všechny díly Spidermana, Amazing Spidermana, všechny Avengers, takže jsem zvědavý, jaký to bude pro mě, protože jsem docela Marvel fanoušek. Když to zapnu, tak se nás to zeptá, jakou chceme hrát obtížnost. Hele, já nevím, hoši. Já určitě se nevěřím, jo, na něco těžkého, protože fakt já singleplayerovky jako nehraju, takže jako musím se do toho nějak dostat. Já bych dal friendly, jo, protože friendly neighborhood bude moc lehký na mě, tak já dám friendly. Zapneme si i ray tracing, protože mám RTX grafiku, takže ten ray tracing bude fungovat úplně v pohodě. A já jsem zvědavý, jak to s tím ray tracingem bude vypadat a jakou to bude mít grafiku, protože mám všechno zapíná epic. Takže by to mělo být nejlepší, co to jde. OK, tak jo, začínáme. Máme tady nějaký fotky. Máme tady Petra Parkera. Má docela zajímavý obličej, jo. S takovým obličejem si ho nepamatuju z žádného filmu teda. OK, máme tady nějaký jeho malůvky. Už nějaký prototyp. Obleku. Jídlo. Na nový počítač tady Spider-Man vybírat, jo. Jo, někdo volá. Fisk. Já nemám titulky. Jo, že musím zapnout titulky. Jako moje angličtina není tak hrozná, jo, ale s titulkama to bude pro mě o dost lepší, hele. OK. To jako musím říct, že to je fakt plynulý, ty kokos. Jsem se bál, že mi to bude třeba sekat na kompu, ale jede mi to úplně libově. Takže nice. Nájem. Tak jo, tak... Teďko budeme asi zachraňovat svět. Nebo... Jo. OK, levej shift mám držet, aby jsem mohl skákat. Tak to mi stačilo. My se už tady domů pohybujeme, hustý. Když zmáčknu mezerní, tak skočím. Jo, a tímhle vypustím sítě shiftem, OK. OK, takže shiftem držím sítě, když zmáčknu mezerník, vyskočím ještě vejš, tak jo, chápu všechno. Ne, já jsem mačkal shift. OK, tak. Nevadí, hele, stává se. Jdeme teď do akce, je to kilák a půl daleko, jo, takže já se tam musím prosvingovat. Musím tomu doskákat po sítích. I když je to docela těžký pro mě, ty kokos. Nevím, já jsem zvyklý střílet hlavy ve Fortnite, tak znáte to. Ty kokos, já můžu takhle skákat po stěnách, hustý. Hej, co se stane, než vyskočím na budovu? Já můžu fakt líst po budovách, WTF. Tak to je hustý. Wow, OK, ale my musíme doskákat ještě půl kiláku. Předpokládám, že tam budou nějaký zloději nebo lupič nebo něco takového. Dobrý beko. Doufám, že se nic nestane, když tam budu o tolik pozdě, ty kokos, zase úplně pomalej. Hele, už to vidím. Mega moc policajtů tam je. Hele, jsou tam nějaký fajty. Wow, cutscéna. OK, nějaký lupiči asi, předpokládám. Ty kde jsou? Wow. OK. Jsem nečekal. Ty kokos. A já chci už zachránit. Už tam jsem. Sice to nedělám já, protože to je kascéna, jo, ale. Tak jo, musím F-ko. Wow. OK, teď atak. OK, chápu. Ctrl levej. Kvéčko. Nice. Kvéčko. Kvéčko zase. Jo, aha, OK. Takhle útočím. Vezmu kvéčko. Boom. Easy, hoši, easy.
Pojď, tobě to. Zandám vám to. Ty kokos, to je úplně jiný jak Fortnite, hoši. Nice. Wow, aha, oni jsou tady další, jo? Jsem myslel, že jsou jenom tři. Okay. Co? Jo, ok, takže levý CTRL a VASD budu dodžovat. Ty jo, kus, dobře. Ok. Ty kukos, já nevím, jestli si ty komba všechny zapamatuju a tak. Nice. No, už ty kukos, jdeme to. Oh. Pojď bro. Kvečko. Boom. Ty kokos je docela brutální. Nice. Tak aby fajdil jsem to? Easy. Easy, Yoshi. Wow. To je se bouchlo, ale. Tak asi čas pro Spideyho. Tak zase levým shiftem swinguju. Tak, jsem tam za chvíli, takže pohodka. Už jenom 300 metrů. Ty kokos, ale s tou RTX-kou to vypadá fakt hustě. Okay, mám tady další cutscénu. Ok, zase nějací lupiči, nebo prostě zlí. Pojď se to zase nezvládá, či? Jsem tady pro tebe, Yuri. Let's go. Jo, no, tohle vypadá docela těžce, že to bude těžký, ty kokos. Kam jdeš, bro? Wow, OK. Okay, F-ko. Jo, F-kem střílím ty, OK, hustý. OK, když budu mít větší fokus, tak budu dávat větší damage. Kvéčko, boom, nazdar bro. Ty kokos. Kaž, tady dáme paučinu, kvéčko, aha, vedle ty kokos. Nice. Pojď, vezmu další. Boom. Nazdar hoši, tady je Spidey. Ty kokos, ty kvečka jsou OP podle mě. Když vezmu tou pavučinou nějaký věc jako koša tak a hodím to po nich, tak to je OP. Kámo, já se musím úplně smát. Ok, focus bar full. Hele, tady je ještě týpek. Nice. Počkej kámo, jak se mám healovat, já nemám plusko na klávesnici. A už vím, kde je plusko, tak jo, už vím, kde je plusko. Hele, a tady máme další týpky. Ty kokos, tady jich je. Ok, Cčko. Ok, Cčko je taky dobrý. Ok, tak jsem čouknu trochu. Nice. Pojď F-ko. Aha, tak ne. Ne, hoši, hej, já se cítím vždycky jak Pepega, když něco úplně misnu. Nice. Oh, ok, nahýlovat. Jo, teď jsem se nahýloval. Ok, už to umím trošku. Nice. Kombo 5. Debovka. Jde, tady jsou nějaký. Jsou... Jo, to jsou policajti, ok. I prefer a more direct approach. Kam to jdu? Spider-Man, status. Heading to the upper floor. Já mám jít nahoru, OK. Our choppers are taking fire. OK, tak tohle není dobrý, tak to už nebudu dělat. Jsem tam chtěl být dřív. Jo, když držím shift, můžu běhat rychle, OK. F-kem to zničím teda, nebo projdu tam. Okay, server room it is. Ty a kudy teď? Tudy, OK. Call from May. Better answer. Hi Aunt May. What is all that noise? Watching a superhero movie. What's up? I just wanted to make sure we're still on for. Voláme teta May, ty kokos. Listen,
Sorry, tetičko. No, to jsem čoukl. Aha, to bylo hrozný, Dodo, to bylo hrozný. Počkej, oni jsou nahoře. Ok, Cčko. Ok, nice. Mám tady nějaký Qčko, yes, nice. Krása. Tady mám další Qčko, ne, nemám. Nahýloval jsem se. Vezmu Qčko. Tady máš, bro. Co dělá Fko vlastně? Jo, to je ta pavučina. Nice. A tady další Qčko, to beru. Boom. A tady jsou týpce ještě pode mnou, jo? Ou, oh, ok, takže když mám ten bar full, tak můžu udělat finishera. A to je tímhle. Ka? Ok, aha. Tak jo, už vím, co to dělá. Qčko, nice, to se mi teď hodí, krása. Tak pojďte, borci. Oh. Ale zase můžu udělat dalšího. Nice. Potřebuju, zase by se mi hodil nějaký Qčko, ty kokos. Hej, už je v klídku, v klídku. Nahýluju se? Já jsem to pauznul. Jsem se chtěl nahýlovat. Nice, máme full, takže zase můžeme udělat tenhle ten... Ne, tak nemůžu to udělat. Tam jak je napsáno combo, tak u toho je takovej bar. A když je full, tak můžu použít vlastně takový útok, který zneškodní toho animáka hned. Jsem chtěl udělat. Okay, takže teď tudy. Oh. Včkem oskenu enemáky teda. Ender the server room. To jak se tam mám dostat? Jo, do venty mám jít. A kde je venta? Jo, tady! Aha! Ježíš, já jsem noob. Tak jo, a tudy myslím, že tam dostanu. 20 metrů. To je pohodička. A tady dole. Kaš, Fko? A jsem tam. Tak se máme další fight. Yes. Kvéčka, nice, boom. To jsou fighty. Je zajímá, co to je za týpky, jestli to jsou stejný, s kterýma jsem jako fightil na začátku. Oh, nice. Tak tady jsme to vyfightili asi. O, se mám mít k tomu počítači. Ukáž? To udělá? Fko? Let's see just how good their security is. Oh, you guys forgot the latest kernel patch. Hiding so. What the fuck do to air? Says the guy frantically erasing his search history. After all these years, more still just Wilson Fisk? True, but that's part of my charm, isn't it? Naštvaný trošku. Okay, nice. To hold Fko. Look around you. I did this. What have you ever done, Matt? Ty kokos. Well, there was that time I took down a pompous overstuffed crime lord before. Trochu se nahýluju. Nice, máme zase 100 HPček. Pecka. Kvéčko, vům. Ty kokosa, tady jich je. Wow, ok. Tak to jsem docela dobře zahrál. Wow, jste. Yuri, an explosion just... I saw it. Fisk could have the whole place wired. I'm sending in a bomb unit. I'll make sure no one gets in their way. Bomba, jo. Ok, takže Cčkem se zase tam přitáhnu pavučinama, ok. A tady jsou zase další týpci, ach jo. Hoši, hoši, na mě nemáte, hele. Ty kokos, dobře. Nice. Okay, to už jsem nemusel používat. Počkat, kde mám, kam mám jít teď? Jo, ok, sem. Cčkem, že jo, yes. Hey guys, I guess bombs are part of Willy's getaway plan. Whoa. Nějak boucha. You go after them. We'll look for the bombs. Tak zase Cčko tam dáme.
Utíkejte hoši, utíkejte, utíkejte. Nebo hoši, i ženy, všichni. Tak to tady dám na stranu, protože tam jsou uvěznění týci. Nebo lidi prostě. A kam teď? Zase sem? A tady. Ne, to je kvěčko. Jo, ne? Počkej, kam mám teď jít? Hej, co tu děláš? Kam běžíš? Běž se schovat! Asi půjdu tudy, či? Jo. Wow. A to je pohoda, Spider-Man vás zachrání. Ty musím klikat, jo. Stíhám to? Yes, je to tam. Aha, tak já jsem to asi nedal, nebo dal? Doufám, že dal. Pojď do klikej! Klikám co nejrychleji, co jde. Nice. Teď se to nesejme mě, ty kokos. Nice. Nemáš zač. Tak jo, teďkon tudy. Ne. Okay, zase venta. If Fisk calls in a chopper, we have no one to stop it from landing. And no one to chase him if he flies away. Why do I get the feeling that's what he was planning all along? Because he probably was. Tak teďkon se ventou dostaneme dolů. Ale jsme, hele. Get EMTs up here, fast! We're trying. Wow, zase exploze další, ty kokos. A tady jsou animáci, myslím. Co tam viděl? Ty vogo. Tak tohle bude těžký. Nice, ještě jsem to stihl. Pojď bro, jdu pro tebe. Ne, já jsem to úplně počoukoval. Pojď kvěčko. Bro, žádný raketomet tady nechcem. Ani ve Fortniteu, ani tady. Ne, já jsem nedal CTRL. Jsem to nestihl. Ukaž Cčko a jdu za váma, borci. Boom. Kvěčko. To si nechtěl, bro. Ty, kolik tady mají těch raketometů. Ha, to bylo stylový. Počkej, já tohle moc stylový není, když tam misu. Nice. Je po něm. Co kukus. Nice. Kvěčko. Easy. Teď se musím asi dostat, kudy teď? Předpokládám, že tudy, či? Kvěčkem a shiftem budu dělat parkour. Okay, to je parkourista, Dodo. O, další týpci. Ty, musím se nahýlovat. 15 HP, hoši, ne? Ty kukos, já mám 15 HP, to není moc dobrý. Dávám to? Já se teď musím soustředit, hoši. Nice, ty kokos, musím se nahýlovat. Já přesně nevím, jak to healování funguje. Jo, já mám jenom 25. Ty kokos, to není moc dobrý, hoši. Já mám 25 HP. Doufám, že teď mám už třeba 100. Fkem to otevřu, ok? Nice, policie. Uf. You guys all right? We were just about to call for backup. I think I'm it. Lead the way. We'll be right behind you. Ty kokos, ok. Tak si budeme spolupracovat s policií. Je to bylo fake policie, či? Aha, takže to byly fake policajti, ty kokos. Kurňa, já se furt miskliku občas. Ty kokos. Nice. A mám zase málo HP. Ty kokos, hodně málo. Jedno HP už, já to nedám. GG, já jsem umřel. OK, ještě si to resetuje, ty kokos, hej, hoši. Já vám říkám, já ty singleplayerovky vůbec neumím. V životě jsem žádnou nehrál, jo, takže to pro mě dost hard. Kve, se trele mačkám, pojď. Aha, proč nemůžu? Nice. Pojď bro, prosím, ať ho sejmu. Prosím, ať to dám. Yes. Let's go! Vyfajtil jsem to na druhý pokus. Hey Yuri, looks like some of your guys were on Fisk's payroll. Good news is, they were Willy's last line of defense. I'm right outside his office. Take him down, now. With pleasure.
Oha, já mám sejmout toho týpka, toho tlustšího, jak jsem tam s ním volal, ne? V jeho ofisu. Teďkon. Předpokládám. Jo, je to on. Writing your memoirs? Don't forget the hyphen between spider and man. Get the chopper ready. I won't be long. Ten týpek myslím, že je strong. Myslím, že jsem ho viděl ve Spider-Man v paralelním vesmíru. Že tam byl. Your foolishness ends now. Aha, tak ne, asi. Nevím, jestli to je on. Nejsem si jistý. Do you know I can still see you, right? 8 years of this insolence. Oh, aha. Tak tohle není moc dobrý. Tohle není moc dobrý. Oh, for me? You shouldn't have. Gotta wait for an opening. Kámo, a já nevím, jako co mám dělat úplně. Aha, nice. Aha. Počkej, co mám dělat? Čím je zničím? Jo, aha, já musím takhle... OK, už to chápu, už to chápu. Už to chápu, easy. What's wrong, Willy? You seem angry. I will destroy you. Oh no. Tak teď máme bosse, ty kokos. Chtěl bych se tady vyhýlovat, jo. OK, kvéčko. To hodím po něm určitě, nice. Fko. Aha, já jsem dead, já jsem umřel zase. No to trolíš. OK, pokus číslo 2. OK, kvéčko. Boom, tady máš, mejde. Tady mám další kvéčka. Haha, vyhnul jsem se ti. Ty, proč to všechno blokuje? Pojď další kvéčko. Ečka. Teď Fko. Nice. Boom. Boom. Kámo, ale on je ten týpek strašně strong. Ne! Kámo, zase snad neumřu. Ty, ale vypadá to, že už je, že má docela dost oděrek ze mě už. Ale nevypadá to pro mě moc dobře teda. Ten mě asi nemá moc rád. Wow. Ty kokoso, kolik je tady týpků? Tady je další kvěčko. Fokus bar full. Ty jo, já jsem to neměl použít na vyhýlování, ale na to, abych sejmul nějakýho toho týpka. Nice. Kombo 10, let's go. Jsem gangster. Tady jsou týpce aj venku. Ty jo, dobře jsem se mu vyhnul. Dobře, Dodo. Zase jsem se mu vyhnul libově, nice. Kurňa, to jsem moc nezahrál dobře. No, ale jsem dostal docela. On se umí dobře vyhejbat, ten týpek. Ty kokos. Okay, klikám. Nice. Chtěl by to zase nějaký kvečko, ale myslím si, že jsem je už tady všude vypotřeboval. Nice! Ne! Kam prosím! Já nechci prohrát. OK, levej se trlo. Nice. Aha. Týpek to rozbil pod náma docela. Nice, oboje jsem stihnul. Ale furt to nevypadá moc dobře pro nás. OK, Fko. Nice, to jsem stihl. Tykám, tykám. Nice. Easy.
kiss now? Yeah, maybe later. Nice. Asi jsem to zvládl. Na druhý pokus sice. První misi máme za sebou a teďkon bych vám chtěl ukázat fotorežim, který si myslím, že tuhle hru dělá takovou speciální. Fotorežim vlastně najdete tady, když dáte escape, tak tady máte fotorežim a vlastně díky fotorežimu můžete dělat fotky přímo ze hry, což si myslím jako, že je mega cool. A třeba tady teďkon je úplně vidět krásně ten ray tracing, když se podíváte tady na toho Spidermana, můžete vidět, že vlastně ray tracing dělá to, že třeba ve skle ty odrazy toho Spidermana tady jsou vidět fakt jako mega dobře. Když si teďkon ray tracing vypnu, abych vám ukázal, jak to vypadá bez toho, tak můžete vidět, že tady ten Spider-Man dokonce není ani vidět, ale když si to zapnu, takže ten odraz a ty odrazy jsou o dost hezčí, takže já ten ray tracing si rozhodně nechám zaplay. Zároveň si myslím, že tady Spider-Man nevypadá vůbec špatně, takže bychom mohli udělat nějakou uměleckou fotku. Tak já doufám, že ta fotka nebude nejhorší. Máme tady spoustu nastavení, v čem se já jako nějak extra moc nevyznám, ale můžeme tady udělat, že na ně bude svítit i světlo. Podívejte se, ty krásu, tady je fakt mega moc hustých těch efektů, jako jak to nastavit a tak. Ale tak já ho trochu nasvítím. Můžu normálně udělat, aby na něj svítilo hodně světla, málo světla. Je tady spoustu nastavení, takže já udělám, aby... No, takhle to je v pohodě. Můžeme tam dát i nějakou samolepku, tak počkat. Hele, co tam dáme za samolepku? Ty kukos, tady jich je dost, ale. Hele, já bych tam dal, dáme tam tuhle, Spider-Manskou. A trochu ji zmenšíme. Nechal bych ji takhle velkou. A myslím si, že to tady Spider-Manovi docela sluší. Takže já bych tady tohle krásně vyfotil. Ukáž, vyfotit? Bum, a máme to vyfocený. Tak já bych teď končil na nějaký jiný místo, aby jsme Spider-Manovi mohli udělat nějakou další fotku. Kde bychom mohli udělat další fotku? Hele, už nebojte se, jo. Já vám nic neudělám, nebojte se. Hele, myslím si, že takhle ve skoku by Spider-Man mohl vypadat dobře. Takže když já to vlastně teďkon... Nice, dali jsme escape, takže se nám to jakoby stoplo a tady z tohohle můžeme udělat fotku. Upřímně si myslím, že tady ta bude hodně na styl. Když teda nějak dobře udělám to světlo, jo, protože to světlo podle mě. Oh, nice. Vypneme ty stíny, bez těch stínů to vypadá líp. Tak já si myslím, že Spider-Man takhle vypadá dobře, takže takhle ho vyfotím. Bum. No, a ještě to víc vycentruju, takhle na střed, ať je to hezčí. Tak jo, vyfotím to teďkon. Tak pojď. Tak jo, máme momentálně vyfocený dvě fotky a ještě bych vám chtěl říct, že vlastně díky tomu, že mám RTX grafiku od Nvidia a ta dělá vlastně to, že umělá inteligence vám uměle zvětší obraz rozlišení. Jo? To znamená, že prostě z malého rozlišení vám třeba udělá 4K a vzhledem k tomu, že vy to nemusíte hrát na 4K, abyste měli 4K kvalitu, tak i díky tomu máte mnohem větší FPS. Tady teď vidíte ten rozdíl v těch FPS, když to máte zaplý a vyplý. Takže pokud chcete mít Spider-Mana nebo nějakou jinou hru v dobré kvalitě, tak určitě doporučuji DLSS mít zapnutý. No já si myslím, že tohle by mohlo být všechno. Společně jsme dohráli první misi, což považuji za úspěch. Já si myslím, že single playerovky nejsou moje silná stránka, ale doufám, že jsem to nezahrál nejhůř. Já vám děkuju všem, co jste video dokoukali až sem a mějte se, hoši. Čus, krásný zbytek dne. Čau.